Jak chránit včelstva a přitom zachovat přirozenou chuť medu? Včelaři z Novoměstska se rozhodli ničit parazity včelí saunou, kterou si sami vyrobili. Jak funguje? To si prohlédli návštěvníci tradiční výstavy Vůně medu. Takhle vypadá kleštík, parazit, který způsobuje varroázu a může zahubit celé včelí kolonie. Každoročně se s ním potýká většina včelařů. Napadá ten včelí plod a saje jeho lymfu, tím ho poškodí a ten plod se stane náchylný ke všem různým nemocem a infekcím a to včelstvo rapidně zeslábne, až teda dojde úplně k úhynu. Pavel Kaláb nechtěl ničit přirozenou kvalitu svého medu chemickými přípravky. K hubení parazita proto začal používat včelí saunu. Tak jako člověk se v sauně prohřívá, tak i my ten plod prohříváme teplem, postříkáme ho, zamlžíme ho vodou, aby tam byla vlhkost a nevysychalo to. Do sauny vloží na 2 hodiny rámky s včelými plody. Kleštíka zničí teplota 38 stupňů Celsia. Ten roztoč je vlastně tou teplotou, dostane teplotní šok a nepřežije. Sice neumírá hned, ale během 10-20 hodin zemře a pakliže nezemře, tak aspoň teda ztratí svoji plodnost. Profesionální včelí sauna stojí přes 2000 euro. Pavel Kaláb tu svoji vyrobil během 2 dnů za 17 000 korun. Vytápí jí kabel, který se běžně používá k vyhřívání dlaždic v koupelně. Teplotu uvnitř je nutné neustále kontrolovat. Tento přístroj nám zajišťuje, aby jsme tu teplotu nepřesáhli, tedy těch 38 stupňů, který tam máme nastavený. K hubení kleštíka se používá také takzvaná horká plotna. Ta se na rozdíl od sauny vkládá přímo do úlu. Ano, ta plotna následně ohřeje vzduch v tom úlu a zabíjí roztoče, které jsou na včelách. Obě metody umožní včelařům chránit včely bez použití chemických přípravků, protože zbytky z nich mohou v medu zůstat a ve vyšším množství nepůsobí na lidské tělo příznivě. Nejsme rádi, když musíme do těch včelstev tu chemii dávat. Máme rádi včely zdraví, léčit je musíme. Včelí saunu Novoměští letos testovali poprvé a doufají, že v příštích letech jim pomůže k vyšším výnosům medu. Tenhle rok to dopadlo s medem tak, že Vysočina dopadla velice dobře. Protože se tady počasí měnilo, ale tím, že jsou včely zvyklí na horský vlastně vzduch, takový, že to ty majčely jsou už na to zvyklí, nevadí jim sucho. Na Novoměstku se včelařům daří, je jich tu přes 150. Výstava Vůně medu je v Hrádském muzeu otevřená do 11. listopadu.